Čau tradeře, vítám tě na kanále A Trader. dneska teda trošku později, přiznám se, když jsem šel dopoledne dělat video, tak jsem byl trochu unavený, protože dneska jsem se zbudil nějak extrémně brzo, tak jsem si šel lehnout, ale zbudil jsem se popravdě před chviličkou, no před chviličkou, už to je tak půl hodinky, tak jdu rovnou na to, ať nezdržuju, protože za chviličku zase musím letět pryč, tak se jdeme rovnou podívat, co se nám to tady od včerejška stalo, takže Včera, když jsem dělal video, tak jsme byli vlastně někde v téhle fázi, kdy jsme byli v tomhle tom falling wedge patternu, s tím, že já jsem teda mluvil o tom, jestli se vyplatí nebo nevyplatí vstupovat do toho longu po tom breakoutu tohohle patternu. Já osobně jsem říkal, že to budu sledovat, že do toho longu nepůjdu, to jsem taky samozřejmě udělal, bohužel. Takže já jsem tuhle tu pumpu prošvih, čekal jsem totiž ještě nějaký ten výplach tady pod to low, pod to vybrání té likvidity a až poté nějakou takovouhle relí, Bohužel to se nestalo, šli jsme rovnou nahoru, ale jak můžeme vidět, tak jsme docela krásně zasáhli tady ten target 20 200 dolarů, když jsme vlastně tady měli nějakou konsolidaci a pak ještě pumpu nahoru na tu další rezistenci na úrovni 20 700 dolarů, takže tyhle úrovně za mě docela pěkně fungovaly. Bohužel mi to bylo tak nějak k ničemu, když nejsem v žádné long pozici, každopádně asi to nevadí, sice mi ujel takzvaně vlák a teď už se samozřejmě nevyplatí vstupovat do longu, protože jak můžeme vidět, tak aktuálně jsme tady u té rezistence, takže longovat to těsně pod rezistencí za mě nedává vůbec smysl. Spíš tady budu čekat na nějaký retrace, nějaký propad, abych pak následně mohl otevřít nějaký nový long. S tím, že teda aktuálně, když sledují ten graf, tak pokud bychom začali uzavírat na těch nižších hodnotách, když to oddálím a podíváme se kde, tak někde v téhle zóně, když začneme uzavírat, což je mezi úrovní... 20 550 dolarů až 20 380 dolarů, tak když začneme ty hodinové uzávěry mít někde v téhle zóně, tak budu přemýšlet o short pozici, s tím, že teda ten setup by vypadal nějak následovně. Do toho shortu bych šel teda na úrovni třeba 20 400 dolarů. Stop loss rozhodně tady nad tou rezistencí, na té úrovni 20 800 dolarů, ideálně ten stop loss tady nad tím high, které jsme tu teďka utvořili a s tím, že teda první takovou úroveň, kterou budu sledovat na target, tak je úroveň 19 700 dolarů, protože tím, že jsme ji překonali, tak aktuálně by to pro nás mohl být krásný support, zároveň je to vršek range a to předchozí all time high z roku 2017, takže tady budu koukat na to, zda se mi cena neotočí zase nahoru, abych případně uzavíral tu pozici dřív, ale rozhodně target na pevno si nastavím až tady na ten spodek range 19 150 dolarů, protože když se podíváme vlastně, jak agresivní pumpu jsme tady měli a tady taky, tak tady zase po cestě by nám nemuselo nic moc bránit a ten sešup dolů by mohl být agresivnější než obvykle. Tím pádem by ten short mohl být docela rychlý, bez nějakého zbytečného stresu navíc a jediné, co se mi tady moc nelíbí, tak vlastně ten sentiment natrhuje docela v tuhle chvíli. A jak můžeme vidět, tak například tady ta konsolidace po té agresivní pumpě nahoru. Tak nebyla nic moc. V podstatě jsme se drželi stále na té úrovni 20 200 dolarů. Pak jsme tady měli další pumpu. Aktuálně zase tady konsolidujeme. Takže není to, to to, co bych chtěl vidět. Já bych tady chtěl vidět nějaký agresivnější propad, protože samozřejmě po takovéhle pumpě bych čekal, že se to rychleji bude sunout dolů. Takže to je taková jediná věc, co mě tady znervozňuje pokud bych měl přemýšlet nad nějakým longem, tak v tuhle chvíli longovat do té rezistence mi nepřijde jako dobrý nápad. Sakra, nechtít jsem si vypnul nahrávání, takže ještě k tomu longu, teda znova. Tak tady, co se mi líbí, tak je ta zóna mezi úrovní 20 700 dolarů až 22 700 dolarů, protože tady máme tenhle agresivní propad, takže to znamená, že pokud se vrátíme do téhle zóny, tak tady bychom mohli tou zónou proplout až na tu úroveň 22 700 dolarů relativně jednoduše a lehce. V tomhle případě bych samozřejmě rád byl v longu, ale když se podíváme, jak to aktuálně vypadá, tak tady, kdybych měl jít do nějakého longu, tak tu stopku bych musel dát buď sem, nebo možná až sem, dolů, ale dejme tomu tady, ale i tak ten long by nevypadal vůbec dobře dejme tomu, že bych vstoupil tady, stopku zde a target tady, tak to máme risk rate ratio 2, no no, nic moc takže do toho bych asi nešel spíš budu čekat, jestli třeba tady nevytvoříme nějakou lepší strukturu že bychom tady měli nějakou konsolidaci a pak jít do toho longu s nějakou blížší stopkou, pokud by to situace dovolila ale tím, že jsem to prošvihnul tak se nějak do toho asi hrnout v tuhle chvíli nebudu, spíš budu teďka takový pozorovatel, budu určitě sledovat jak se bude ta cena vyvíjet v tuhle chvíli. Pokud bychom teda šli dolů, tak se mi tady nabízí ten short, který jsem teďka ukázal. Uvidíme, jak to bude v těch následujících hodinách, jestli tady začneme nějak uzavírat v, těhle, v téhle zóně. A pokud ano, tak bych pravděpodobně šel do toho shortu. A vlastně, když tak na ten short ještě koukám, tak pokud bychom teda opravdu tady šli dolů, tak tady na tom spotku range, na té úrovni 19150 dolarů, bych neuprodal celou pozici protože samozřejmě, když už bychom šli tady dolů, tak bych očekával vybrání likvidity pod tímhle low a i pod tenhle ten knot bych očekával, že si dojdeme. Zároveň, když tady protáhnu tu trendovku, co nám spouje ty vrcholy, tak to vychází, že bychom mohli propadnout až sem, tady se odrazit, potvrdit to jako support a pak zase pokračovat směrem nahoru, takže to by nám vycházelo, dejme tomu na tu úroveň 18 500 dolarů, což by za mě bylo super už takováhle short pozice to tady máme risk reward ratio 5, s tím, že teda tady bych prodal část, tak dejme tomu risk reward je tak kolem 4. Hlavně, když se ještě podíváme, jak by to vypadalo na denním grafu, tak tady taky máme že jo, agresivní pumpu a pokud bychom tady šli dolů, vybrali tu likviditu tady pod tím hlou a otestovali tuhle úroveň jako supportík, tak pak by tady byl prostor pro nějaký ten pohyb nahoru. Hlavně, když koukám, jak to vypadá tady na tom denním grafu, tak tak tady vlastně máme regulární breakout téhle z té trendové linie. Samozřejmě, kdo vstupoval tady, tak teď asi vysmátej Každopádně, já bych teda tady vyčkával na to retestování téhle z té linie a vstupoval bych do toho longu, jakmile bychom to otestovali a odrazili se zase nahoru, s tím, že teda tady samozřejmě nás čeká vybrání likvidity nad tím lehaj a tím lehaj, takže tady ideální target jsem až na tu úroveň 25 000 dolarů, což za mě by bylo velice pěkný uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Hlavně tady, když se podíváme, tak tady máme docela dlouhou konsolidaci, plus minus na stejné úrovni, takže ten pohyb by mohl být docela svižnej. Takže já určitě budu sledovat, za tady nastane ten retest a poté budu připravený vstupovat do nějakých těch longů. Teďka už je samozřejmě pozdě vstupovat do longu, určitě, takže mě nevzbývá nic jiného než sledovat a doufat, že teda tady nastane nějaký ten retest, aby jsem měl další příležitost pro ten vstup. Bohužel, když jsou nějaký ty bullish rally, tak tam moc příležitostí na ten vstup není. Většinou to jde jenom nahoru do strany, nahoru do strany. Žádný ty retesty tady nejsou, nebo tam nebývají. Tak doufám, že to bude teďka trošku jinak. Když jsem si to nechal utéct, ještě na závěr se mrknem na dolar index, protože ten vlastně vypadá taky zajímavě. No, tady mám ještě vlastně něco ze včerejška nakresleného, takže to nic. Každopádně, když se tady podíváme, tak tady na, měli jsme ten uptrend, pak jsme tady utvořili nějaké low, teďka tady máme lower high a aktuálně teda jdeme dolů. A když se podíváme, tady si hodíme tu linii, aby nám to sedělo tady s tím závěrem. Teďka nás zajímá, jestli tady začneme uzavírat pod touhle linií. Pokud bychom se jenom odrazili a šli nahoru, tak za mě zase je to ideální příležitost pro shortování Bitcoinu, protože bychom tady měli nějaký ten prostor pro pohyb nahoru, tím pádem Bitcoin by měl prostor pro propad dolů. Pokud by se tady dolar index propadl níže, tak to samozřejmě pro Bitcoin je megabully znamení a pravděpodobně by se nám tady ten trend otočil, nějaký ten downtrend a mohli bychom očekávat v následujících dnech nějaké pěkné pohyby Bitcoinu nebo i altcoinu zase nahoru. Takže jak říkám, teďka zásadní úroveň, tady ta úroveň 110,1, tady určitě budu sledovat, jestli budeme uzavírat pod tím nebo nad tím, protože to nám dost ovlivní to, jestli tam Bitcoin v tuhle chvíli bude mít nějaký retestík nebo nějakou malou konsolidaci zase dolů, anebo nám bude Bitcoin pokračovat raketově nahoru. Za mě možná v tuhle chvíli to sledování toho dolar indexu má takovou nejvyšší prioritu, protože tohle je docela zásadní, tenhle support na úrovni 110 protože jestli začneme uzavírat pod ním, tak to bude pro Bitcoin opravdu pozitivní. A jinak u toho Bitcoinu, když se ještě podíváme na ten graf Bitcoinu, na hodinový graf, tak tady teda jediný, na co čekám, tak je nějaký pěkný vstup do téhle short pozice. Pokud teda začneme uzavírat někde v té úrovni 20 400 dolarů, 500, něco takového. Long si bohužel musím nechat utíct, protože tam risk ratio by bylo hrozný. Takže pokud půjdeme nahoru, tak to budu jenom sledovat a pravděpodobně budu vyčkávat na nějaký dobrý vstupy do short pozic, případně na nějaký retestík, nějaké úrovně pro lepší vstup do té long pozice, ale v tuhle chvíli jsem zatím divák. Pokud je zajímají tyto analýzy a chceš vidět i další, ujistí se, že si dal odběr tomuto kanálu a aby ti nic neuniklo, klikni na zvoneček. Také budu rád, když mi do komentářů napíšeš, pokud s mojí analýzou třeba nesouhlasíš, případně jestli máš nějaké jiné informace na doplnění nebo jiný pohled na aktuální vývoj ceny. A dále bych tě rád pozval i na Twitter, kde zveřejňuji své obchody, když není čas na video, a také tam hlavně dávám různé novinky ze světa kryptoměn. A to už je za mě pro dnešek všechno. Pokud se ti video líbilo a chceš podpořit tento kanál, budu moc rád, když tady zanecháš like, komentář, anebo budeš sdílet, aby se dostalo k těm, koho by tento obsah mohl zajímat. A pokud tě zajímá více ze světa kryptoměn, tak dej odběr a aby ti nic neuniklo, klikni na zvoneček. Já se pro dnešek loučím a tentokrát červeným svítkám. Zdar!